Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u Pish, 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 což je věžba pomocí automatického písma. No a já už se tady budu teď ladit na to, co bychom měli vědět. Tak. Máme tady nějaké zlo. Zlo, které mi chodí, že nepatří k tomuhle výkladu, že to je jenom čmouha z něčeho, o čem jsem tady hovořil v jiném pořadu, takže to sem už nebudeme do toho motat. Je tady úcta, je tady pojetí, krása, smích a radost jako nějaké kvality, které bychom potřebovali ve svém životě nějakým způsobem teď rozvíjet. Ta úcta mi chodí, že by měla být ke všemu v tomu, co tady všem vše jako zazní. A tady mít úctu nejenom k tomu krásnému, ale i úctu k tomu, co je v našem stínu. Může to být třeba právě nějaká pýcha. Pýcha, která předurčuje náš pád, ale je tady ten pád daný do roviny nějaké zkušenosti. Tak z toho důvodu bychom měli mít úctu i k druhým lidem a i k tomu, když prožívají svůj svět v nějaké komplikované rovině. Jako všichni sbíráme v podstatě zkušenosti, i ty duchovní, i ty lidské. Takže i já ku příkladu, že jsem si prožil svoji odvrácenou stránku, jo, když jsem byl vzteklej, když jsem byl frustrovaný, když jsem byl a já nevím. A v podstatě to byla pro mě ta zkušenost, o které se tady hovoří. Takže i k tomu potřebuju mít úctu. Pak je tady dálava a ve spojitosti s ní určitá vzácnost. A chodilo mi, že k té dálavě můžeme mít rozporuplný vztah. Buď nám něco přijde, že je hodně daleko, a nechceme absolvovat tu cestu k tomu, ale zároveň bychom chtěli tu vzácnost mít, ale ta vzácnost se ztrácí tou dostupností. No a pak vedle toho máme peří a cizí peří, tedy že v momentě, kdy to pro mě není vzácné, tak se tím můžu také začít v klidu chlubit, čímž může vzrůstat moje pýcha. Nahoře, dole mi chodí jako nějaká forma zápisu. Že tady najednou byl nějaký dokument. Dokument, ve kterém se má psát krásným písmem. Je důležité, kde co v textu stojí. Je tam nějaká popsaná zkušenost s nadstiutrháním a je tam prostor pro tři dovětky. Tři dovětky. A nevím, proč tomu dovětku byla tady dána taková síla, taková důležitost. A přitom se tady jedná o nějaký pracovně právní dokument, který pokud se neuzavře, tak dojde ke zmaru nějaké příležitosti. A všechno pak se ukáže jenom
záležitost nějaké marnivosti. Takže já musím dát do pořádku nějaký dokument, kde budou nějaké věci jasně stanovené. Bude tam i nějaký dovětek, možná 3 dovětky. A bude tam zapsáno i místo, a zřejmě asi i datum, a ten podpis a razítko. Zkrátka, na co se tady ukazuje, je potřeba nějaké deklarace. Potřebuju něco deklarovat, potřebuju to vyhlásit, potřebuju to dát v platnost a to zamezí těm negativním, řekněme, vlivům, o kterých jsem tady trošku hovořil. Pomůže mi to vlastně sformulovat nějaké věci. Jestli k tomu vytáhnu kartu poselství květin. A uvidíme, co za dodatečné poselství k tomu ještě dostaneme. Tak, karta nám tady vypadla. Podzim. No, on se nám ten podzim tak nějak blíží, že? Za malou chvilinku už je tady. No, mrknem na to. Nadšení. Uvědomit si svůj vnitřní prostor. Máš neustále strach z neúspěchu, nikdo tě nedokáže ocenit, říkáš si, já to nedokážu, jsem unavený a oni po mně pořád něco chtějí. Podzim je zralé žluté obilí, jeho nádherná vůně, krásný západ slunce, příjemný vítr a šumění barevného listí. Existuje jeden způsob tvůrčího projevu vědomí a to je probuzení. Jednoho dne se probudíš s jistotou, že jsi našel smysl života. Máš jasnou vizi, jasný cíl, vnitřní nadšení. A abys pochopil tuto energii úžasné radosti, zadívej se na kartu podzimu. Vnímej vibraci barev. Získáš obrovské množství energie. Neměj strach. Bez strachu se člověk ocitá až tehdy, když je pro něj důležitější cíl než cesta k němu. Začne na tebe tlačit chtění a nutit tě, abys bojoval. Je tu naštěstí nadšení, které má na rozdíl od strachu vysokou frekvenci. Je to silná energie tvůrčí síly podzimu. Představ si barevné listí, proud světla, které ho ohraničuje. Je to nádhera. Střídají se mraky, slunce a vítr. Uvědom si radost z této činnosti a spoj ji ve vizi hravosti. Toto je cíl, nadšení. Vnímej sám sebe jako bránu, skrze kterou proudí energie z neviditelného zdroje života ve prospěch všech. Začni vše kolem sebe milovat. Nadšení je síla, která dokáže přenést tvou vizi do hmotného života. Zhmotňovat můžeš vše, co chceš. Věř, že všechno, oč v modlitbách prosíš, je ti dáno. Kdyby ses přenesl v čase do budoucnosti a ohlédl se za dneškem, začal by ses na sebe dívat jinak, protože čas přináší vyjasnění. Takže toto může představovat také plachtu přání, kterou si uděláte. Tak hodně štěstí při její tvorbě. Mějte se krásně. Ahoj, tady je Rajneesh. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout a snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná. Takže mnohokrát děkuju.